se vám nejvíc líbilo na spolupráci s panem Machníkem? S panem Machníkem byla výborná spolupráce. Když bych to vzala od začátku, tak byla vlastně už perfektní ta prezentace nemovitosti, kterou jsem našla na stránkách jeho realitní kanceláře. A z té prezentace byla patrná fantastická kreativita, s kterou natáčel celou tu nemovitost. Potom, když jsem se s ním setkala osobně, tak vlastně mě zaujala přátelská atmosféra při komunikaci s ním. Bylo vidět, že je na tu akci velmi dobře připravený. Jeho organizační schopnosti byly naprosto vynikající, což se potom projevilo v individuálním přístupu, který jsme vlastně potřebovali při koupi té nemovitosti. Musím říct s čistým svědomím, že jsem byla maximálně spokojená s realitními službami pana Machníka a ráda bych ho doporučila komukoliv, kdo bude chtít prodávat nebo kupovat nemovitost, protože to určitě proběhne s profesionálním a lidským přístupem.